dnešním díle se podíváme na nejsilnější děti na Zemi. Nebylo jim ani 10 let a už měli vyrýsované svaly jako dospělí lidé. Na konci videa pro vás máme připravený malý bonus, tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo. Yang Yinlong. Teprve 7letý školák z Číny je silnější než většina dospělých lidí. Váží něco málo přes 50 kg, ale zvednout dvojnásobně těžkou 100kilovou činku pro něj není žádný problém. Yang dokáže zdolat ale i mnohem těžší předměty. Za sebou utáhne například auto o váze bezmála 2 tun. Čínský mladík je poněkud silnější postavy než jeho stejně staří vrstevníci, a to převážně díky jeho receptu na zázračnou sílu. Ke každému jídlu si přidává 3 misky rýže, která je bohatá na sacharidy. Jeho snem a hlavní motivací je vyhrát olympijskou medaili ve vzpírání. 4. místo. Giuliano a Claudio Strauovi. 9letý Giuliano a jeho o 2 roky mladší bratr Claudio tráví hodně času v posilovně. Jakmile začali chodit, začal je jejich otec, 35letý stavební dělník, trénovat. Kluci posilují s činkami minimálně 2 hodiny denně. Starší z bratrů už překonal 2 světové rekordy v klicích ve stojce. Dokáže také rukama udržet celé své tělo v horizontální poloze na tyči, což působí jako taková lidská vlajka. Mladší Claudio bratra dohání a brzy prý ovládne stejné triky a rekordy. Chlapci trénují s činkami, bicepsy pumpují 4kilovou zátěží a na levici zvedají ještě těžší činky, aby posílili prsní svaly. Jejich otec věří, že chlapci prorazí do světa a jednou vydělají velké jmění jako slavné tváře. 3. místo. Naomi Kutin. V dnešní době 14letá Naomi je typická americká dívka, která chodí do školy, dělá domácí úkoly a je členkou sportovního týmu. Jejím hlavním koníčkem je dřepování. Již ve svých 8 letech se zúčastnila svých prvních velkých závodů. O rok později zvedala více než dvojnásobek vlastní hmotnosti, necelých 100 kg. Pod vedením svého otce pokořila několik světových rekordů ve věkové kategorii dospělých žen. V současné době váží 55 kg, na dřep zvedá bezmála 140 kg, na bench press 54 kg a na mrtvý tah 160 kg. Ráda se cítím silná, řekla Naomi. Můj život bez cvičení by byl opravdu nuda. 2. místo. Mariana Naumova. Mariana Naumova se narodila 22. dubna 1999 v ruském městě Staraja Rusa. Aktivně se věnuje vzpírání se specializací na bench press. Potkáte-li Marianu na ulici, bude na vás působit jako každá jiná dívka. Ve svých svalech ale skrývá obrovskou sílu a energii. Je označována jako nejsilnější náctiletá dívka v disciplíně bench press na světě. Vyhrála několik světových šampionátů a na kontě má přes 15 světových rekordů ve své věkové kategorii. Na bench press jí nedělají problém ani větší váhy. Ve svých 15 letech například pokořila světový rekord, když zvedla 150 kg. 1. místo. Richard Sandrák. Richard Sandrák se narodil v roce 1992 na Ukrajině. Už v 6 letech se stal nejsilnějším dítětem světa a fascinoval tak svět kulturistiky. V pouhých 8 letech dokonce dokázal uzvednout trojnásobek své váhy, tedy 105 kg. Se svými vypracovanými svaly vypadal jako kulturista v nejlepších letech. A tak se mu brzy začalo říkat malý Herkules. Jeho sportovně založení rodiče s ním trénovali od malička a pěstovali si tak doma neskutečného siláka. Dnes se Richard živí jako kaskadér ve filmech. Posilování ho prý přestalo bavit a tak se rozhodl pro normální život. Liam Hoekstra. Liam rozhodně není obyčejný americký chlapec.
Již první den po svém narození se dokázal postavit a v pouhých 6 měsících vesele zdolával schody lezením. Jeho obrovské svaly ale nejsou důsledkem cvičení. Trpí totiž chorobou myostatit, která způsobuje samovolný růst svalů a úbytek tuků. Toto genetické svalové onemocnění je velmi vzácné a moderní věda dokumentuje pouze jeden jediný obdobný případ. Malý Liam má o 40% více svalové hmoty než jeho vrstevníci. Již od narození měl jasně vyrýsované svaly, minimum tělesného tuku a vykazoval neuvěřitelnou sílu. Tím ohromoval nejen své rodiče a doktory, ale prakticky i celý svět. Ještě pro vás máme jednu malou novinku. Na adrese www.toptrending.cz jsme spustili z brusu nový web, na kterém najdete všechna naše videa a do budoucna i různé články a zajímavosti. Tak se tam rozhodně nezapomeňte podívat. Těšíme se na vás u dalšího videa, tak zatím čau!